Takže čau, máme tady teda to video o té spojce, co se tam stalo, takže tady jakom sundám výkos, sám se na to zvědavý, co tam s tím je, protože jak říkám, ta spojka je tady ten stará, mám teda podezření na jednu věc, že jsem tam možná něco posral, a tak uvidíme, rozeberem a pak se vám zase přihlásím. Tak výko máme dole a stalo se přesně toho, čeho jsem se bál. Celý ten koš se hejbe. Jo. Já jsem to tam má v loutách, já vím. No. Takže sundáme pružinky, no a utáhneme to pořádně. Takže přesně proto ta spojka přestala fungovat. Takže to rozeberem, zkouknu, jestli se tam něco tím neposralo, což doufám, že snad ne. A něco s tím uděláme. Takže přesně tato věc nepřidržela tu matku, jak tam vlastně ohybáte, aby to zajištilo tu matku, aby se nemohla vytočit, takže tato věc už dávno dosloužila. Je taky jeden z důvodů, proč se to tam takhle posralo, že nevím, co s tím budeme dělat, s tímhletou věcí. Ta je tam životně důležitá. Tak, matku máme pojištěno pěkně plíškem. Utažen to je úplně, jsem to tady chytnul sikama, úplně jsem tady zatoroval. Než to bude v topu. Paráda, že to se skládáme a uvidíme. Nehoř. Uj. Bravo. Hoří. Jo. Mě se zde dá dechat. To je růza. Co se to děje? Jde. Co se to stalo? No, trošku pozdě, ale už jo. Ty vole, to je to hajzlo. Je, au, horký. Yeah.